Century 21 pro mě znamená svobodu. Setkal jsem se ze Century ve Spojených státech, když jsem tam po roce 1990 odjel a jsem hrdý na to, že můžeme tuhle světovou značku, nejlepší, nejstarší na světě, reprezentovat v České republice. To, na co jsem hrdý, je zlatý standard. Protože zlatý standard má dvě strany. Na jedné straně je spokojený klient a na druhé straně je dobře odměněný makléř. Ve Spojených státech jsem viděl, že Century 21 vychovává realitní makléře milionáře a má za sebou ohromné množství spokojených klientů. S úsměvem mudrce si vlastní kapsu plnit, dát ruku na srdce a jako had se vlnit, rozmlouvat o právu a bezprávím se živit. Jak moc věřím značce Century 21? Svoje kamarády a známé jsem přivedl do systému Century 21 v České republice, protože, jak říká Metcalfův zákon, hodnota sítě roste počtem jejich uživatelů. Proto jak já, tak i mý kamarádi a známí zvyšují hodnotu sítě Century 21. Až budu mít prachy a bude jich moc, až budu mít prachy, budu mít i moc, kolem krku zlato, od roku 1999 v České republice po vzoru Century 21 vychovávám makléře a pomáhám jim, aby byli úspěšní a bohatí. Jsem hrdý na to, že mám za sebou velké množství makléřů milionářů. Lidi, kteří od začátku se vypracovali a dneska mají skvělý životní styl, spousty kamarádů, spousty známých, spousty kontaktů a hodně peněz. Na to, co nakrali se, porcuje se v lese.